den, televize Polar pro vás vysílá Opavský Express. Tady jsou reportáže, které jsme pro vás připravili. Dokončena byla první část cyklostezky, která spojí Malé Hoštice s Opavou. Lidé na kolech se tak vyhnou hustému provozu, který na silnici 1/56 panuje. Na svou realizaci čekal tento projekt 10 let. Uskutečnit se jej podařilo díky dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Městskou část Malé Hoštice dělí od Opavy zhruba 2 kilometry. Ještě donedávna ujet tuto vzdálenost na kole nebo ji ujít snad pěšky bylo o život. Hlavní dopravní tah Opava-Hlučín je téměř po celý den zatížený provozem. A tak se není čemu divit, že s narůstajícím počtem automobilů na silnicích se o výstavbě cyklostezky začalo uvažovat. To bylo už v roce 2012. Ta doprava se samozřejmě zvyšuje, zhušťuje a proto jsme velice usilovali o to, aby se vystavila alespoň jenom první část té cyklostezky, protože jsme věděli, že za kruhovým objezdem jsou pozemky vlastníků a ty majetkoprávní vztahy tam byly velmi složité a nešlo to tak rychle dokončit. Složité dohadování s vlastníky pozemků nakonec vyřešilo jednoduché rozhodnutí vybudovat cyklostezku nad příkopou. Ta se zatrubnila a uložila pod zem a tak vznikl prostor pro cyklostezku. Většinu z rozpočtu, který činil 3,7 milionů korun, se podařilo získat ze Státního rozpočtu dopravní infrastruktury. Před rokem stavba začala a nyní je hotovo. Je to velice frekventovaná cesta a jezdili zde rodiny s dětmi, hlavně děti, a bylo to pro ně příliš nebezpečné, takže po nové cyklostezce mohou pohodlně a bezpečně se dostat z Malých Hoštic do Opavy. Cyklostezku využívají lidé nejen k cestě do Opavy, ale také do nákupní zóny na okraji města. Trasa prozatím vede jen ke kruhovému objezdu. Brzy ale bude pokračovat dál. Jsem strašně moc ráda, že vedení města rozhodlo, že dokončí i tu druhou část té cyklostezky a do konce října bude cyklostezka sjízdná. Během posledních let byly vystavěny také další komunikace pro milovníky kol. Na cyklostezku z Opavy do Otic navázala v létě nová část směrem do Branky a Hradce nad Moravicí. Chystá se také výstavba cyklostezky z Opavy do Raduně a pak také z Opavy do Oldřišova. Architekti, podnikatelé a teď také občané přemýšlejí, jak využít prostory bývalého obchodního domu Breda v Opavě. Na workshopech přímo v objektu mohou svůj nápad prezentovat. Město, které zchátralou kulturní památku v centru před časem koupilo, chce veřejnost aktivně zapojit do diskuze o jejím využití. Do objektu obchodního domu Breda, který stojí v Opavě téměř 100 let, se už podívali podnikatelé nebo architekti. Teď sem na workshop přišli Opavané, kterým nejsou osudy této kulturní památky lhostejné a rádi by se zapojili do přemýšlení o tom, jak by mohly být tyto prostory využité. Breda je náš opavský poklad, takže mě to zajímat s ní bude. Breda je tématem číslo 1 v tuto chvíli a myslím si, že veřejné projednávání nebo veřejný workshop je skoro povinný pro každého aktivního občana. Mě zajímá rozvoj Opavy a tohleto místo je takové ikonické pro Opavu a je to v centru města, takže myslím, že naprosto klíčové. Bredu máme rádi a jsme rádi, že se s ní konečně něco děje. Budovu, kterou na jaře odkoupilo město od insolvenčního správce za necelých 40 milionů korun, si během 2 dnů prohlédla 50 Opavanů. Pak debatovali o tom, jak tento velkolepý prostor, navržený architektem Leopoldem Bauerem a inspirovaný Amerikou, využít. Já si myslím, že řada těch nápadů je velmi jako použitelných a tím, že ta Breda má 10 000 metrů čtverečních, takže určitě některé nápady se budou dát propojit i s tou celkovou koncepcí. Své návrhy pak mohli lidé sepsat na projektový list a byly opravdu zajímavé. Koncertní sál, kanceláře magistrátu, muzeum o historii Opavy nebo filmové ateliéry. My jsme přišli tady dát nápad jakoby na veřejné tržiště, dlouhodobě otevřený. Něco jako kreativní centrum. To znamená prostory, které by umožňovali lidem, kteří mají zájem o kreativní tvorbu, aby tady měli právě prostor nějakým způsobem se projevit. Já si taky představuji asi něco uměleckého, nějaké jako galerie nebo nějaký pořádný taneční sál. Minimálně ty spodní dvě patra dát pro obecné témata, jako jsou, já nevím, řemeslné dílny a prodejny a tak podobně, a ty zbývající patra využít pro komerci, aby se to zaplatilo. Workshopy připravil spolek na záchranu obchodního domu Breda, který s městem spolupracuje na
obnově budovy. Jeho cílem je oživit tuto ikonu Opavy. Já jsem určitě nadšená z toho, že se lidé zapojují, že jim vlastně jde o tu Bredu a záleží jim na to, co tady bude, protože si myslím, že je to projekt veřejnosti. Vloni spolek uspořádal veřejnou sbírku na nejnutnější opravy chátrajícího obchodního domu. Práce už začaly na střeše budovy, renovují se skleněné vitráže a také dřevěné obložení ze vstupní haly. V příštím roce pak začne rekonstrukce fasády a oken. Opava má hned po Ostravě nejpřívětivější úřad v Moravskoslezském kraji. V soutěži, kterou vyhlašuje ministerstvo vnitra, se hodnotí například způsob a rychlost komunikace s občany nebo zapojení obyvatel do dění ve městě. Opava zaujala především vytvořením platebního portálu. Tento projekt je jako inspirace popsaný také v příručce s názvem Příklady dobré praxe, kterou ministerstvo každoročně vydává. Opavská městská policie slavila 30 let od svého vzniku. U příležitosti tohoto výročí byli někteří strážníci oceněni služkou za věrnost. To podle odsloužených let. Strážníci nejčastěji řeší dopravní přestupky či krádeže v obchodech, provádějí odchyt toulavých zvířat. Někteří z 50 sloužících strážníků mají pravidelné služby ve třech městských okrscích. Celkový počet těchto strážníků je 10, to je málo, to znamená, že pokud by se nám podařilo postupem času navýšit počet strážníků, tak by právě byli určeni do této okresní služby. Žáci, kteří se letos budou rozhodovat, na jakou střední školu si podat přihlášku, se mohou nechat inspirovat na veletrhu povolání. Ten je plánovaný na 5. a 6. října ve víceúčelové sportovní hale v městských sadech. Představí se zde střední školy a také zaměstnavatelé z Opavska. Akce navazuje na úspěšný první ročník, který ale na 2 roky přerušila pandemie koronaviru. Extrémní opavský sportovec Tomáš Petreček obsadil se svým týmem 5. místo na mistrovství světa v Adventure Race v Paraguayi. Sportovci museli zvládnout non-stop trasu dlouhou 600 km pěšky na kole nebo na kajaku. Češi do cíle dorazili za 123 hodin a téměř bez spánku. Nejlepší Novozélanďané to zvládli ještě o 20 hodin dřív. Kulturně umělecký prostor Kupé nabízí výstavu Davida Vitaska. Opavský rodák a architekt na ní prezentuje své amatérské černobílé fotografie, na kterých zachycuje architekturu s citem pro detail, kompozici i světlo. Opavský rodák David Vitásek se za fotografa nepokládá. Profesí je architektem. O své výstavě říká, že může působit nesourodě a nazývá ji pokusem. Návštěvníkovi ovšem předkládá koncept 640 snímků s vyváženou kompozicí a smyslem pro detail. Já jsem celou tu výstavu pojal jako pokus. Jako pokus toho víc s tím ven. To, co mě zajímá a to, co vnímám jako témata. David Vitásek fotí pro radost. Objektem jeho zájmu jsou v souvislosti s jeho profesí především stavby. Průčelí domů, detaily nároží nebo zajímavě prosvětlená schodiště. Ani v pohledu na svět přes objektiv fotoaparátu profesi architekta nezapře. Fotografuje realitu především detaily architektonické, které jej zajímají. Nedává do nich vůbec nic, co by je přebíl. Dělá čistou dokumentaci. Důležitou roli má kompozice. Soustředí se na detail. Svůj význam má také hra světel a stínů, která dodává fotografiím na dynamice. U všech vystavených snímků dává autor přednost černobílé fotografii. Já si myslím, že černobílá fotka uklidňuje a dokáže způsobit soustředění na ten obrázek. Protože v barevné fotografii je těch výjemů daleko více, jsou tam barvy a myslím si, že ty barvy mohou rozptylovat. Na výstavě najdeme snímky z Londýna, Prahy nebo Splitu. Oku pozorného návštěvníka neuniknou ani fotografie z Opavy. Třeba detail, který lze najít přímo u vstupu do galerie Kupé. Pozvánkou na výstavu se s vámi loučím. Mějte se hezky a nashledanou zase ve středu v 16.40, kdy pro vás chystáme zase další premiéru Opavského expresu.